Nazdar, tady Čtyřka, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze série, kde si stavíme tramvajovou síť ve městě Čtyřkov. A minule jsme dělali tady tenhle ten úsek. Je to docela možná i kratší úsek, ale hlavně jsme si přitom docela i povídali. Takže jo, jsem rád, doufám, že jste pod minulé video napsali nějaký název pro tu zastávečku. No a dneska? Dneska nás tady čeká takový jeden důležitý úkol jménem most. Přemýšlel jsem, z čeho uděláme ten most a nakonec to uděláme asi z gridstoneových briků. Přijde mi to jako takový docela jako zajímavý bloček a proč to takhle neudělat. Takže začneme takhle tady s nějakými pilíři a nebudeme to nějak zdržovat. Budeme se přitom asi klidně povídat, jak klidně napište do komentářů zatím, jak se máte. A jo, jdeme na to prostě. No, popravdě to není úplně symetrické, ať už nad tou tratí, tak ani takhle tady, ale to se ještě nějak asi doladí, nebo jako my si to odůvodníme, proč to tak je. A podle toho aj upravíme třeba ten pilíř na té druhé straně, že to bude vlastně na to připravené, že to není symetrické. Takže si myslím, že to zase takový problém nebude. A dobrý, tady takhle to uděláme trošku masivnější, tu podporu. Takhle vysoké to má být, no tak to udělám až takhle úplně semdle. Ty krása, to bude pěkný mosteček. Ještě teda přemýšlím, jestli to nějak vevnitř neupravit, ale ne, dobrý asi. Takhle by to mohlo stačiti, jak se na to podíváme, tyjo. Jak to vypadá? Ale jo, jako vypadá to zajímavě, takže takhle bych to možná i nechal. No a teďka sem takhle dáme krásné schůdky. No a pak mezi ty schůdky, tak tam dáme štěrk. Na ten štěrk dáme koleje a budeme mít takhle krásně přemostěnou tuto hlavní trať. No, takhle z vrchu už to vypadá slibně. Vlastně to taky vypadá slibně, ještě teda pro jistotu se ujistíme, jestli tady je doopravdy dost místa pro vlaky na průjezd a na průjezd rychlostí 150 km v hodině, tady je místa úplně krásně. Teď si vezeme nějakou stěnu, třeba i z toho módu můžeme andezitovej smut, teda smut andezitovou zeď. Tak, teď si ještě vezmeme sekirku dřevěnou, dobrý, takže teď to označíme a jdeme takhle si hezky stavět tady zítky. No dobrý, teďka samozřejmě, jelikož jsem 100% nezapomněl na to, že tady si máme to vyplnit tím štěrkem, tak si to tím štěrkem vyplníme. Já dokonce jsem zapomněl, na jaké straně jsem to dával, tak to je taky zábava. Ale nevadí, hele, tak teď si vezmeme dlouhou kolej, tak dobrý, a jdeme si ty dlouhé koleje dát na ten mostek. Ty jo, ale mně se jako toto strašně líbí, jak tady to bude překračovat tu trať a to nebude jednou. Můžeme pak tady někde udělat, že za pár metříků tady bude překračovat nějaká třeba silnice, tu hlavní trať, ať to tady vypadá nějak zajímavě. Co se týče tady té části, tak tady už jsem si takhle připravil zastávečku, ale nebojte se, ten důvod není žádný jako složitý. Je to vzhledem k tomu, že tady takhle dole už je nějaká zastávka, jmenuje se to Čtyřkov Vilov, ale takhle se to jmenovat tady nebude. Vy mi totiž napíšete, jak by se to tady takhle mělo jmenovat. A pod toho pojmeneme jak tu tramvajovou zastávku, tak i to, co je pod tím, takže aj tu zastávku, nebo respektive, no je to zastávka, aj tu zastávku toho metra, teda metra. Ježíši Kriste, je to železnice do Štorchova a já tomu říkám metro, no to je naprosto příšerný. Nejprve bych si tady asi vyplnil kolejema tady to stoupání plus tady ty dva krásné obloučky. Ještě si můžeme vzít tady krátké koleje a nějak to tady pospojovat, protože spojování krátkýma kolejema je dost důležitá věc. No a tady takhle je otázka, jak to spojíme. To je jedna otázka. A druhá otázka tady činí je to, že jestli se sem vejdou ty tramvaje dvě za sebou, což by měly. Ale mám takovej trošku strášek, že toto se sem jaksi nevejde, takže jdeme to zjistit. Jo, aha, musíme psát taky německy. Hupsík, dupsík. OK, máme menší problémek a to vzhledem k tomu, že dvě tramvaje se sem rozhodně teda nevejdou. Takže uděláme to následovně. Tady takhle budou tři bloky a tady takhle to protáhneme až takhle semdle. Teď jsem řekl asi 40krát za sebou slovíčko takhle, ale já si myslím, že takhle to může úplně v pohodě být. Ještě dobře. Možná o nějaký další dva bločky to protáhneme, ať je tady nějaká rezervička. Teď si sem samozřejmě dáme koleje a budeme na druhý pokus zkoušení toho, jestli se sem ty tramvaje za sebe vejdou dvě. No, teď už je to úplně krásně, je tady dokonce i nějaká rezervička, takže mně se to líbí. Teďka možná ještě tady takhle kolem té zastávky si sem dáme jenom takovouhle vrstvičku
klasický trávy, aby bylo jasný, že tady něco bude v budoucnu. To samé asi i na druhé straně, to nebude ničemu vadit podle mě. No a teďka je tady ten náš asi momentálně nejdůležitější úkol a to je spojení tamhle toho s tímhletím. No a to docílíme tak, že trať si dovedeme takhle semdle, tady klesneme a pak na to napojíme to, co tamhle vedeme od toho mostu a dejme tomu, že i od centra Čtyřkova. Samozřejmě sem můžeme dát třeba klesání 1x12, to asi ničemu vaditi nebude. No a vidíte tady, že nám to vyšlo tak pěkně, že tady ani nemusíme nic speciálního s tím terénem dělat. No a teďka je tady dosti taková zajímavá otázka, jestli se sem vejde esíčko těch super velkých kolejí. Já si to jdu vyzkoušet teda. Nebudu lhát, tohle to vyšlo hodně těsně. Každopádně ještě teda, abych nežral, jo, tak jako spojíme si tady ty koleje, že jo, ježiš, tady jsou 4. To je takový docela otravný počet, no tak 5 je horší. Tak dobrý, no a máme to spojený až tam do tamhle té zastávečky. Teďka se rozhodnout, jak bychom to chtěli tady, jo, protože tady je vysoký panelák, tamhle je docela taky vysoký panelák. Upravovat celý ty paneláky by bylo taky docela zajímavý, takže nechte mi chviličku čas na přemýšlení. Ještě teda, dobře, vezmeme si nějaké schůdky. A samozřejmě si vezmeme, já nevím, nějakou coarse dirt, což nevím, jak se řekne v němčině, takže to musíme takhle najít. Aha, tak je to grobe erde a ještě nějaký trapdory, což taky nevím, jak se řekne v němčině. Jo, tak to asi nebudu úplně číst. Maličko si vylepšíme ty okna, protože takhle se mi to moc nelíbí. To samé i za tím baráčkem si to tady musíme maličko, jak to říci, no prostě maličko vybombit, no. Samozřejmě za tady ty, já nevím, za ty okýnka, jo, tak za ty okýnka si dáme opět černý beton, aby se nemohlo nic proti naší osobě říct, že za tím barákem kouká skála. Dáme si tam samozřejmě i ty glass paneny. No a na tu vrchnější část vždycky, nebo na ten blok, který je nad tím oknem, tak na ten blok si dáme schůdky. A proč jsem si to tady vybořil, to se asi neptejte mě. No, dobrý. Teďka si dáme k těm oknům takhle trapdory s nějakýma, dejme tomu, že květináčema, nebo prostě tady s nějakým místem, který můžou ty obyvatelé využít, jakkoliv budou chtít. Asi nejpravděpodobněji tady bude prostě hlína. Ale kdo si to bude chtít změnit z těch obyvatel, tak si to z té základní hlíny klidně změní. No dobrý, teď si to tady ještě musíme párkrát skopírovat a dát kousíček dále, aby to tady z toho pohledu té tramvajové trati nevypadalo tak hrozně, jako to tak vypadá zatím. Protože tak to tady nebude po celou dobu až tam úplně, jo, tady někde pak uděláme ten most s tou silnicí. Ale jako, mně se to docela líbí takhle, jako že to je takový obzvláštění, že to není zase tak úplně extrémně plochy jako tohleto. No, jako takhle by to šlo. Teď teda něco podobného si uděláme takhle semdle na stranu té sítě tramvajové. Takhle to vypadá dost zajímavě, ale nebojte se, my to ještě nějak lépe upravíme. Vypadá to trošku zajímavě, ale jako v konečném důsledku si asi říkám, proč to takhle nenechat. No a teďkonc v podstatě si jenom skopírujeme tuhletu část, já nevím, třeba jeden takovejhle bloček. Tak dobrý, napíšeme lomeno copy. Teď mi nedošlo, že to je tady vlastně výše, no tak dobře, tak se nejdřív otočíme o 180 stupňů a teďka to sem plácneme. Já vím, toto je otočené, tady teda, ježiši, ježíšku na křížku, co pak se nám to tady stalo, tyjo. Teďkon tady si musíme napravit ty trapdory. No, dejme tomu, tady ještě dobře, jedna věc, která nám takhle chybí k tomu, abychom dodělali tady ten blok, nebo prostě tady tu část, tak to je to, že sem dáme tohleto, tak dobrý. No a semhle dolů, místo toho, aby tady byly nějaký květináče nebo nějaký tady ty, já nevím, místa pro to, abyste si tam něco dali, tak semhle si takhle dáme krásné dveře. Tak ještě sem dáme takovýto přístřešek a dobrý, ježiši, tady když jsem se oddálil, tak jsem našel už, na co jsem zapomněl, já jsem si říkal, tyjo. Já si říkal, že tady něco nehraje, ale dobrý. Toto se nějak vyřešilo.
Teďka ještě takhle tady to musíme jaksi maličko zakrýt tím černým betonem, pokud teda na něj ještě nalistuju. Tak dobrý. Tady nemusí asi být ty schůdky, jak jsou na druhé straně, tady to můžeme klidně nechat takto. Každopádně v dalším díle si tady uděláme nějaké stromy, pak možná tady si to nějak vyřešíme. Jak bychom tady mohli udělat? Tak můžeme to udělat tak, že ten paneláček jak končí tamhle, tak tam bude končit a tam k němu bude kopec, že vlastně půlka toho paneláku bude mít jakoby sousedství s kopcem. To by šlo. A že to bude vlastně jakoby otočený, jako to je tamhle. Jo, to by šlo. Ale to až v dalším díle, jo? No nic, tak se mějte krásně, skladejte básně u nějakého dalšího videa. Tak čau.